Ahoj medvíci, tady medvídek Typhoon a Větřík a já vás vítám u dalšího dílu. No a pokračujeme dál, jak jsme skončili minule, jsme skončili s tou hrobkou, kde jdeme najít toho našeho přítele, který tam údajně má být. Tak jdeme na to, stoupit. Jinak teda třetí díl, jak povídám, zahrát si zatím s nikým nechci, až si hru projdu, nebo spíš dohraju single, tak potom určitě budu velice vděčný, když se někdo... Když se do tady zavítá za mnou na TS-ko, popřípadně, nebo nejlépe mi napíše na Facebooku nebo nám, na naší stránku, na medvědí stránku, kterou vidíte, tak mi tam napište, můžeme se dohodnout, sejít se na TeamSpeaku nebo na Skypeu a můžeme třeba spolu dát nějaký video nebo nějaký takový jenom hraní, většinu hraju po večerech, jo? Byste viděli. No, this is another all too familiar smell. Tak se mu uhnem. The smell of rotting flesh. Jo, dobře jsem odmrazil. Oh, shit. Prdele. To je sráč. Ty vole, ty mi dává. Aj, zle skurvený chcípni. Dobře, tak první věc je splněná, i když počkat, tady asi to bude jako by, že mě mají, kladivo, jo, uvidíme, jak to bude fungovat. Ale dobrý den, plošňák. Tak. Urny. Tak. To kladivo tady to není moc dobrý nápad. No, vidíš. Ty vole, jako asi... Aha. Fireball. Tak, vykástí to ty buzrante, tak. Wait. Už jdu pro tebe. Tak, zabijem ho pěkně. Zničíme urny. Teď to pro co? To bylo hezký. To kladivo ten není můj favorit, můžu říct, kde se mi teda moc nelíbí. Another dead body. Could that be Adrian? Tak nějaký speciál, mě vůbec nelíbí. Já se bojím, no, já se normálně fakt jako bez srandy bojím. Nějaký XP. Víme, doufám, že nezmizej, ty vole. Tak teď bych potřeboval tohle. Tak, tohle, ano. Kostivec šampion. Čurách, jak nechtěl chcípnout. Kladivo medvědí síly. Se na to podíváme. Ne. Možná bychom mohli vyzkoušet fucking gunu. 21, 43, 19, 13. Tak, sem. Víme, jak se s ním bude hrát. Když já teďka potřebuji to kladivo, že jo. Tak chtělo by to hudbu k tomu, ale bohužel, jak jsem říkal, ID systém by to zablokoval, což mě velice štve. To mě sere, tyhle, ježišmarja, ta hudba je u toho fakt dobrá, jako pokud to budete hrát, tak si ji puste, je to fakt bomba. Tak ten buzerant musí... One of ours has fallen here. Stop. But it isn't Adrian. Ne. I will cleanse this tomb so you can rest in peace, brother. Tak, to by bylo. Nic. Tak, pozemní urny, výborně, zlatíčko, pojďte Větříkovi, bomba. Tak kolik mi zbývá, ještě mi zbývá 8 nepřátel, tady to je co? Zatím je dvojitého útoku. OK. Vím, jak to bude fungovat. Ty vole, oslabení, výborně.
Taky naspeedovaný, ne? Mám ho, výborně, ale silnej, silnej je, tyhle, fakt, že je silnej. Aha, vidíte útoku. Pak je zvýšený damage na chvíli, což je zase zajímavý, hop. Nic tam nebylo. Ha, hop dolů. Kam se nebude nějaký asasin na mě, tyhle, já jsem skokan. Ah, díky. The death of a hunter is like the death of a brother or sister. We mourn and raise a toast to celebrate the deeds and lives of those we lose. Oh, teď jsem z toho utek. Buzerant. Ty vole, ty tak sere. Čekat. Teď jsem uhnul tak, tak. Mám ho. Tak. Kostíky bych možná už měl hotový, ne? Mám pocit, nebo ty už mám hotový, nebo nemám s tím kladivem. Uvidíme. Jsem si jistý. Ty vole, on leze. A, ah, teď mám kostíky hotový. Výborně. Hodíme na fucking gunu. Oni jsou pomalí. Ty o, to je puzerant, jak ke mně doběh. Jo, dobře jsem ho zabil. Bomba, pozbíráme zlatíčko. O, oh, teď to bylo těsný. Tak, stále jdi buzerante. Uteču před ním. To by ten pošťák nedal. A? Oh, jak chtěl zjistit, co uměj, tak je to v pohodě. A to první setkání je docela nepříjemný. A oh, to bylo hezký. Tak tohle bylo profesionální, teda skoro. Ne, hajzo. Vždycky jak božijou šmudy. Připadám jak v tankách, tyve, ostřelovat. Tak. Help! Oh, thank the gods, you came to save me. I was on patrol with some of the... You just ran and left the hunters to die? Well, you see, I'm a coward, and that... Even a coward's life will feed the evil brewing here. Oh, thank you, thank you, thank you! I promise, I'll find a way to repay you. Tak jo. Jdeme tam. Dostat se poskorněné hrobce, dobře, takže... Máme, a dokonce máme level, co mě nestačil postřehnout. Tak. Ohnivá bomba. Taky dobrý. Tohle to ohnivá bomba, to vypadá zajímavě. Pod dvojkou. Oh. Tak, jo, a tady vlezem dovnitř, OK. Tak. Bez použití lektvaru, najdi tajemství. Nestvůj na dálku, aby si nebyl zraněn. Stoupit. Dobře, takže na dálku. Je fucking gunu a jdeme na to. You know, I used to be a hunter like you. Until I took an arrow to the knee.
Tak, hele. I'm just messing with you, Vicky. Ten stane? I'm way too pretty to be a hunter. Bezva. Ty propovídky nejsou špatný. To je docela bomba. Wait. I smell something hidden. Treasure. Come on, Vicky. Go get it. Do prdele, to jsem nechtěl! Abych potřeboval. Na poslední chvíli uhnout, tak. Abych potřeboval aktivovat kvéčko. Tak jo, to je pozorem, to se mě vykástit. O, mečík. Nějaká čestka. O. Oho. O, tady, výborně. What did you get? Brutální meč. Oh, shiny. A teďka ty jsou dobrý typy povídky o toho. Aha, odpočet výzvy, aha, asi měl zrychlit. Asi to vyšlo, vypařil jsem ho. Au, aha, jsem daleko. Další. Oh, who's that glowing blue fellow? To bych chtěl jako jinou fucking gun. The day is done, and the darkness falls from the wings of night, as a feather is wafted downward from an eagle in his flight. To prostě nevykástíš, ty zmrde. Ale nějaký úsilí. Já si dám heal. Tak jo, takže nejsi chtěl ty hajzliky. Zase stane, ty vole. Tak, teď to vyšlo jakž tak. Tak. Bezva. Tu výzvu možná ani nestihnu. A potřebuji co nejzné stvůr zabít. Vystihnu tu. Jsem pomalej, já tu výzvu chci. Jo! Yes! Co jsem dostal? Strážce! Kartičku jsem dostal, výborně. Zkusíme, co umí strážce. Co to bude good? Pešek. Tak já musím... Ambush! Zasraný. To stále není pěkně seré, jo? Jak mě ta střela honí, ty vole. Pojď. Teď si dostal, co? A po druhý. Nějaký instantní to mám. Tak co? Restartuji mapu a zkus to znova. Aha, najdí tajemství. Aha, tady je ještě nějaký tajemství, jo? Oh yeah.
A teď se dejte, co tam padne, tyhle, jestli to bude nějaká pičovina, tak se fakt nasere. Generace. Aha, on to je zavřený, jo. Víš? Ty vole, to jde proskočit, jo. Lol. Pozbíráme pěkně. Dostal jsem lotra. A tudy půjde vyskočit, ne? Určitě. Hop. A ještě tomu mám level, výborně. Tak větší zdraví. To nechci. A zkusíme si dát tohle, to jsme ještě neměli. Kartička, rytíř. Bezvadný, co pak to umí pěknýho? Nemáš volnou pozici, ty veď, za tisícovku. Takovou větší zbroj. 60, plus 60 zbroj. Tady to mám. Aha, nemají vliv na další efekty. Zdraví, už to tady vidím. Bomba. Tak jo, můžeme jít odsuď. Stoupit. Královské zahrady. Mám tady všechno hotový, jak jste mohli vidět. Spocuji se tamhle. Takže nás to nakonec protáhne všima těma dungeonama, se dalo říct, co tady jsou. A bych mohl vyzkoušet nějakou novou zabíjačku. Brutální meč, zkusíme brutální meč. Prostě můj oblíbený. Zamčeno, tyhle, tak jak tam mám jako... Jo, vrát se na zámek, už to vidím. Tak jo, jdeme na zámek.